Varmi nás kontaktoval na e-mail, jestli natočíme společné videjko, tak jsme se rozhodli si s ním zahrát skvady. A few moments later. Já přemýšlím nad těma superhrdinkama, ale taky chci auru. The fuck? Tam hraje nějaký cápe, který má level 238. Tam mám shieldy. Já, ne, varmi mi pije biga. Tak a dát. Hej! Jsem 94. Ty kokos, já myslím, že je tady vlevo. Varmi je dead? Jo, ty ho dostal. Kokos, tvoje. Knock. Jenom matro. Já jdu rebootnout. Vítej zpátky ve hře. Jo, děkuji. Díky moc. Já jsem na ně skryl railgunou. Party base. Merci. Tvar mi dobře tam dáváš. To mě pos... Proč zrovna mě... Ne! Já jsem se mi skliknul na druhou obrazovku! Děláš si pr... On zdrhl. On prostě zdrhl. On nás to nechal. On nás to... Aj, Varmi nás trávil. Varmi největší zdrhl. Já jsem teďka dead. Já jsem dead. Tak tohle je revenge. Zvednout katku. No hej, Varmi, ty jsi fakt hrdina, va, teď sem přijdeš, va. Tak pojď. Už je jenom já a Varmi. Ah. Ne, jsem nechtěl vyletět. Ah, GG. Borci, tohle by bylo všechno, doufám, že se vám a co to je. Já doufám, že jste se dobře bavili a doufám, že jste si to tady pořádně užili. Zkontrolujte si odběr, zkontrolujte si zvonek, palec nahoru, support the creator, Varmi LP a hlavně, mějte se krásně.